Čau Česku je vyrovnání se s obsesí, která mě posedla v momentě, kdy jsem si uvědomil, že v čele naší země jsou dva špunty. Dva stěžejní špunty. Zembiš. Vlastně. Mají oba ty špunty, mají jedno jméno. Zembiš. Zeman a Babiš. A pro ně jsem napsal písničky. A zjistil jsem, že obsese je to z toho důvodu, že jsem pro ně napsal víc písniček, než pro svoji vlastní ženu. A ta dneska se jmenuje Čau Česku.